Takže ahoj, máme tu nový video a tohle video jsou nepovedený záběry. Hodně youtuberů třeba řeší, tohle se mi nepovedlo, nebo zakoktávám se, nebo projede auto. A co s tím? Samozřejmě, ustřihne to. Ale přemýšleli jste někdy nad tím, co se stane mezi tím střihem? Tak teď vám to chci právě že ukázat a zrovna to je příklad. Jede kolo. Jede auto. Super. Takže tohle byl přesný příklad. A tohle video vydávám, protože 30.5. to byl rok přesně, co jsme na YouTube. Je to úplně úžasný a netušila jsem, že tady zůstanu tak dlouho, protože Nováková jedním slovem prostě vyjadřuje všechno. Jo, zase auto. No, já si taky vyberu dobrý místo. Jo, dobrý. Takže se s váma chci podělit o tyhle nepovedený záběry. Já osobně si nechávám všechny videa, kdy se skládám a tak. A tady jsem vám složila pár nepovedených záběrů, doufám, že se vám budou nějak aspoň líbit a jestli se zasmějete, tak to splnilo cíl tohohle života videa. Přesně, jak to ústřihy jsou a kde je nepoužívá, tak je to dobrý, když se nezakoktáváte, ani vám nesměřují věci do videa, ale někdy je to potřeba. Kdyby bylo fajn natočit něco bez střihu, bez všechno, bez používání nějakých efektů, i když já žádný efekty nepoužívám, protože se v tom vůbec nevyznám. Ale někdy by to bylo fajn takový video. No, to je jedno. Každopádně chci vám tady říct, že si nehorázně vážím, že mě odebíráte, ani nevíte, co to pro mě znamená. Jednou mě tuhle rozbrečel úplně komentář slečny. Já fakt brečela jak želva a strašně moc si toho vážím, i když vám to takhle nemůžu vyjádřit, že? Auto? Ale prostě fakt si toho nehorázně vážím a znamenáte prostě pro mě hodně. A jestli se ti moje videa nelíbí, tak tamhle je branka a můžeš odejít. Střih. Budu se těšit zase u jiného videa a ahoj a žijte blaze, hlavně si užívejte každého dne. Se klepe ruka strašně. Dám, já se toho mrtě bojím. Co to je? Tohle už není vtipný. Ty se opět foj. Jo, ty se tam měla použít taky. Foj. No tak to. Ty nesfukneš ani svíčky, ty jsi takový debil. Vystřihnu. Kluci, jako nechcete se taky podílet na videu. Co ono? Co to tady bylo? Právě jsme na zápase. Rony versus dva chlapíci. A je vidět, že Rony je ve velké fyzičce. Na tento zápas se velmi dobře připravil. Chtěl by mi to nespadlo. Co to je? To je hustý. Že jo, že je to hustý. Výhled. Co? Náma? Padá mu hůlka. No. To nemá. Jako kdyby tady ta kamera. Jo, můžete. Jo, dobrý den. Co pak tady pohledává? Žeši? Tak co dělám? To viděla jsi. Jsi, to je můj střih, jo? No. Může, to je můj střih. Baro? Jo. V tom záběru to vidět není. No, tak to musíš natočit. Je vidět, že pes je chytřejší než tyto dva hochové, i když tyto dva hochové se dostali právě na gimpo. Ano, je to možný a kope mu do toho. To už trénuje, že já hezko pečuju, jo? Proč jsi tak sexy?
Záběr na zadnici hocha, ano, ano. Nebo? Co to tady provádíš? Co to tady provádíš? Co? Já jsem chtěla tady. Co je? Danny Mekáč. Kde? Tamhle. A teď posu na to dřevo, pojď. Znova. Ještě se sedím. Sedíš pod setle, mimo ne. Tady ještě musíme po té stěně normální. On tady mají stěnu. Wow. Pozor, nespadneš z té vejšky, Zdeni. Drž se. Bojím, radši se drž, jo. Já se držím. Nechce mít tady žádný úraz. Já se bojím z té sklouzavky, Baruška. Je to do propasti, je to docela moc... Víš co? Já se bojím. Bojím. Jaj, ty jsi to sjela. Já jsem dole. Já jsem normálně dole.